Tak, na stránkách ateliéru designu interiéru je speciální stránka, která se jmenuje Ateliér, což je stránka se členy toho ateliéru. Tak, je to vytvořené tak, že je to normálně ve výzvě k editoru vytvořený seznam lidí v tabulce a z nich jsou odkazy na jednotlivé galerie, které jsou vytvořeny. Tady Miroslav, vidíte galerie. Tak, kde jsou nějaké informace a tak dále. Takže, jak ty stránky nebo ty uživatel, jak tu stránku editovat a vytvářet? Musíte do editace, do administrace. V administraci musíte nejdřív vytvořit galerii. To znamená, mám zde galerii, vytvořím si galerii, víte, že tady mám Miroslav Nachlinger, tak já si tady třeba vytvořím ještě tu Nagoya, si upravím. To znamená, napíšu si sem obrázek už měl mít. Ano, obrázek už tady nějaký mám připojený. A v editoru si napíšu nějaký text, takže já nevím, co je tady Nagoya, tady je text. Jako vzor je dobré použít ten předvyplněný dopředu galerii Miroslav Nachlinger. Tak dáme uložit změny a dáme uložit. Tak, teďka jsme si vytvořili galerii, v galerii máme nějaké fotografie, které tam chceme zobrazovat, výborně. Tak a jdeme co musíme udělat dál, galerii musíme připojit ke stránce, na které chceme zobrazovat. To znamená, jdeme do struktury webu, do hlavního menu, vybíráme ateliér, sjíždíme dolů a vidíte, že si tady musím přidat galerii Nagoya. Tuto vyhodím, ať se mi tam neplete. Tak. Teď v tenhle moment byste měli mít naplněný ke všem těm uživatelům, kterým chcete připojit galerii, byste tady měli mít vytvořené galerie a jak si nastrkané do této stránky. Tak, dáme si uložit, aby se nám to zaktualizovalo a my jsme potom mohli linkovat. Znovu si otevřeme stránku Ateliér, dáme upravit v editoru a vybereme si uživatele, ke kterému patří na kterou chceme odkázat na tuto galerii. Tak například Barbora Moravová. Označím si Barboru Moravovou, vložit nebo upravit odkaz, vyberu stránku tohoto webu, vyberu stránku, rozkliknu si Ateliér a vyberu si Nagoya. Ano. Vidíte, Ateliér Nagoya vytvořil se mi odkaz, výborně, dáme vložit. Dáme uložit. Chceme uložit změny, dáme uložit celou stránku a v tento moment bychom měli mít vytvořit dalšího uživatele. Ještě malá poznámka, cíl odkazu nastavte do stejného okna, aby se neotvíralo po každý nové okno prohlížeče. Tak, výborně, dáme uložit. OK. A uložit. Tak, teďka se podíváme na náš výsledek, obnovíme si stránku, načetla se nám znova stránka, vidíme, že Barbora Moravová je odkaz. Klikneme si na odkaz a vidíme její galerii s textem, můžeme v tom listovat a tak dále. Obrázek.